S tímto zázrakem z přírody budete neporazitelní. Slyšeli jste o kořenu kurkuma longa? Zde jsou jeho největší benefity. První benefit. Kurkuma je známá svými protizánětlivými účinky. Kurkumin, její aktivní složka, pomáhá snižovat záněty a chrání před chronickými onemocněními, jako jsou srdeční choroby a artritida. V některých studiích se ukazuje, že kurkumin může být účinnější než některé léky na předpis. Druhý benefit. Kurkuma podporuje zdraví mozku. Kurkumin zvyšuje hladiny neurotrofního faktoru, BDNF, což je protein důležitý pro růst a přežití neuronů. To může pomoci zlepšit kognitivní funkce a snížit riziko neurodegenerativních onemocnění, jako je Alzheimerova choroba. Třetí benefit. Kurkuma má antioxidační vlastnosti, které chrání tělo před poškozením volnými radikály. Kurkumin neutralizuje oxidativní stres a může tak pomoci snížit riziko mnoha chronických onemocnění, včetně rakoviny a srdečních chorob. Čtvrtý benefit. Kurkuma může podporovat zdraví kloubů. Díky svým protizánětlivým vlastnostem pomáhá kurkumin zmírnit bolesti a záněty spojené s artritidou a jinými kloubními problémy. Mnoho studií ukazuje, že pravidelný příjem kurkumy může vést k výraznému zlepšení pohyblivosti a snížení diskomfortu. Pátý benefit. Kurkuma podporuje trávení. Pomáhá při výrobě žluči, což usnadňuje trávení tuků a může snížit zažívací potíže. Přidejte ji do svých pokrmů a podpořte své trávení.